Přirozené procesy ve vaječnících a děloze řídí hormony. Gonadotropiny uvolňující hormon je tvořen v hypotalámu v mozku a stimuluje tvorbu luteinizačního hormonu a folikuly stimulačního hormonu hypofýzou v mozku. Tyto hormony řídí tvorbu estrogenu a progesteronu ve vaječnících. K ovulaci dochází jednou v průběhu cyklu, když vajíčko opouští vaječník a vstupuje do vejcovodu. Pokud došlo k pohlavnímu styku, dostanou se mužské spermie nejprve do dělohy a potom do vejcovodu. Zde se mohou setkat s vajíčkem uvolněným při ovulaci a pokud jedna ze spermií pronikne do vajíčka, může dojít k oplodnění, které může vést k těhotenství. Pokud však ještě nenastal ten pravý čas, aby žena měla dítě, je tomu možno předejít i po selhání antikoncepce nebo po nechráněném sexu. Užitím buď eskapel nebo postinoru, pilulky PO, můžete zabránit neplánovanému těhotenství. Tyto přípravky obsahují levonorgestrel, což je běžný hormon, který je též přítomen v mnoha antikoncepčních tabletách. Eskapel a postinor působí stejně jako běžné antikoncepční tablety, ale i po pohlavním styku, protože oddalují nebo inhibují ovulaci. Docílí toho oddálením zvýšené koncentrace luteinizačního hormonu, takzvané vlny LH. Vajíčko nemůže opustit vaječník, takže nedojde k ovulaci, což je důvod, proč nedojde k oplodnění. Tímto způsobem zabrání otěhotnění ještě před jeho vznikem. Spermie přežívají uvnitř vejcovodu několik dnů a čekají zde na vajíčko. Pokud však nedojde k ovulaci, spermie se s vajíčkem nesetkají. To je důvod, proč není nouzová antikoncepční tableta totéž jako potratová tableta. Naopak, eskapel nebo postinor mohou pomoci zabránit potratu nebo neplánovanému těhotenství, pokud jsou užity co možná nejdříve po selhání antikoncepce nebo po nechráněném sexu.